Ahoj děti. Jsme na straně 10 prázdná hvězdička, pokračujeme třetím cvičením. No a já si myslím, že takovéhle příklady opět zvládnete samostatně. Napovím, můžete si pomoci číselnou osou a nebo dopočítadlem. Ano? Tak přerušte video a za chvíli se sejdeme opět u řešení. Tak. A jdeme počítat společně. 2 plus 3 rovná se 5. Já si tady ten dílčí výsledek napíšu. 5 plus 4 rovná se 9. Já vždycky chvíli čekám, až uslyším od někoho ten výsledek. 2 plus 5 rovná se 7. Plus 3 rovná se, nestejte se, jo, 10. 1 plus 3 rovná se 4, plus 5 rovná se 9. Tak teď už nebudu psát ten dílčí výsledek, jenom si ho řekneme. Tak 7 plus 1 rovná se 8 plus 1 9, 5 plus 2 rovná se. 7 plus 2 9. Nespěchám, já si spíš myslím, že to říkám hodně pomalu. 6 plus 2 rovná se 8 plus 2 10. Tak, a teď už budu jenom ukazovat, a až se dostaneme k výsledku, a ten řeknu nahlas, jo, tak počítejte. Deset, Devět. Osm. A jistota je jistota, tak se podíváme. Tak tady devět, deset, devět, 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 deset, jo. A tady Výborně, máme to všechno správně. No a co vy, když jste to dělali samostatně? Napíšete si jedničku. Pokud to máte všechno správně, tak si zasloužíte.